Chicagský Uptown, čtvrť, která se překotně rozrůstala na přelomu 19. a 20. století a dnes patří mezi urbanistické památky světového významu. Málo koho by ale napadlo, že právě tady vznikal úplně ve stejné době jako Svobodné bratrství Norberta Fabiana Čapka takřka totožný a obdobně fenomenální projekt People's Church. Jeho ideovým otcem byl Preston Bradley. Sice o 18 let mladší než Čapek, ale se srovnatelnou životní cestou. Vyrostl v křesťanské rodině, stal se presbyteriánským duchovním, ale nebylo to ono. Stále usilovněji hledal náboženský směr, v němž by se cítil svobodný a který by zároveň vyrůstal z úcty a rovnosti mezi lidmi. Nenašel. A tak založil vlastní sbor mimo tehdejší denominace. Byl jím právě People's Church, který se později, téměř ve stejné době jako Svobodné bratrství, připojil k unitářství. A právě tak jako Čapek, i Bradley nakonec dospěl k názoru, že pro svou pokrokovou náboženskou obec potřebuje také moderní zázemí. A tak bylo vybudováno rozsáhlé multifunkční centrum s konceptem nápadně podobným, jako měly budovy pražské unitárie. V této souvislosti se nevyhnutelně vynoří otázka, jak moc se Čapek a Bradley znali. Odpověď možná překvapí. Neznali se. Pravda, Čapek o něco později Bradleyho dílo zběžně zaregistroval. Nicméně o vzájemném vlivu nemůže být řeč. O to zajímavější tato paralela je a rozhodně stojí za to věnovat jí pozornost. Tohle je hlavní vchod do People's Church. Tak vítejte. Pojďte dál. Hello, I'm Susan Harlow, and I'm the pastor of the People's Church in Chicago. And I've been the pastor now for 2.5 years, but have been a member here for about the last 22 years. The history of the church is that Preston Bradley in 1912 got into difficulty with the Presbyterian Church when he refused to say that an infant that was not baptized would be going to hell. So he left the Presbyterian Church and he took about 80 members of his Presbyterian congregation with him, and he founded the Progressive People's Church of Chicago in 1912. In 1925, when he decided that he needed his own building, he got the architect J.E.O. Pridmore, who was known to design various theaters throughout Chicago, and to have a open atmospheric design, to design his church, which he called then the Chicago Temple. And in 1925, June, they broke the ground here in Uptown at our current location, 941 West Lawrence, for the building of what we now call the Preston Bradley Center. Cílem bylo vybudovat otevřené a vzdušné prostředí pro duchovní shromáždění, které by architektonickým výrazem podpořilo tvůrčí proudění myšlenek a pozitivně ovlivňovalo způsob, jakým lidé přemýšlejí o víře a náboženství. Ústředním prostorem je stejně jako v Praze velký shromažďovací sál vystavěný přes 2 patra budovy. Ten v People's Church pojme 1600 lidí a býval do posledního místa plný. Kromě toho jsou zde i 2 menší sály, které obec dlouhodobě pronajímá jiným náboženským sborům. Najdete tu také několik uměleckých ateliérů, malou galerii, kanceláře a pochopitelně technické zázemí. O historii tohoto místa dodnes svědčí i nápis, dochovaný na dveřích kanceláře, kde Preston Bradley pracoval. Preston Bradley byl jedním z prvních duchovních, jejichž promluvy pravidelně vysílal rozhlas. A každopádně byl nejúspěšnějším. Přes tohle médium ho znali a po desítky let každý týden poslouchali miliony lidí a v Chicagu se stal ještě za života velice váženou osobností. Byl členem vedení významných kulturních institucí, včetně zdejší univerzity a knihovny. Ostatně hlavní hala její historické budovy s obrovskou skleněnou kopulí z ateliéru Charlesa Tiffanyho stále nese Bradleyho jméno. Dnes slouží jako Chicagské kulturní centrum. He was the minister here then for about 66 years, from 1912 until the late 1970s. And in that time, the neighborhood of Uptown changed dramatically as
more and more immigrant groups moved into the city of Chicago and used Uptown as their port of entry. In those days, there was more and more poverty in this neighborhood, more and more single-room occupancies, more and more groups that were just getting a toehold into the city of Chicago. And so Preston Bradley's community at the worship services declined like the neighborhood declined. In the 1980s, the church was about to close. This was after he had retired. And the United Church of Christ decided that they needed to keep another liberal congregation from closing in the city of Chicago, as many liberal Protestant congregations were closing and moving to the brand new suburbs of the 1940s and 1950s. And so they decided to put together a group of Unitarian Universalists and United Church of Christ members who would look at this church as a continuing legacy of urban ministry, working with the poor that lived here and working in the streets and being a refuge or sanctuary of sorts for people who were left out of many other congregations. Today, the present members still carry on the legacy that this should be a building and a temple where people are welcomed no matter who they are, that they might be broken and bruised and bleeding, but they are entirely welcome to this place. People's Church je od svých počátků přes úzké vazby k unitářům nezávislou náboženskou institucí s vlastní správou, majetkem a také možností vybírat si své duchovní. Středobodem programů jsou i v současnosti duchovní shromáždění. Konají se 2 týdně. To hlavní, tradiční, ale pro výrazně menší komunitu náboženských liberálů probíhá v neděli. Ve středu se pak konají mnohem početněji navštěvovaná shromáždění, určená zejména lidem ve složité sociální situaci a především afroamerického a hispánského původu. Ostatně celý sbor je hodně orientován na pomoc potřebným. V jednom z horních pater budovy například poskytuje ubytování více než 70 lidem bez domova, včetně obědů zdarma. You can walk in and see us on a Sunday morning as about 20 people and think, oh my goodness, that's a dead and dying congregation. But if you stick around and hang out with some of the 20s or 30 of us, you find multiple gifts and incredible, fantastic people. And so our goal and our objective is, how do we be a faith-filled people that lives out our values in everything we do, and to know that our faith is the source of our courage, the source of our vision and what we want to do in the city, and the source of who we are and how we make this building much more of a community center for people from all walks of life. The People's Church, though, is very active with our community organizing group, One North Side, and that organization is working to help the city redevelop affordable housing and perhaps even bring back rent control for this neighborhood in order to keep some of the nonprofit affordable housing units available. Komunita navázaná na People's Church je opravdu rozmanitá a zajistit všechny programy i náročný provoz 6podlažní historické budovy není vůbec jednoduché. Část příjmů plyne pochopitelně z pronájmu, ale to zdaleka nestačí. Bez darů, grantů a samozřejmě spousty dobrovolnické práce by se sbor neobešel. I tak je udržování celého komplexu v dobrém stavu velmi složité. Pozitivní na tom je, že díky tomu dodnes zůstal nesmírně autentický. Stačí představit si, jak je tohle místo plné lidí, jak tady sedí stovky posluchačů a bedlivě naslouchají každému slovu, které padne. Jak tady dole stojí Preston Bradley. Ta atmosféra je dokonalá. To místo je prakticky v původním stavu, jak to bylo před těmi 100 lety. A doufejme, že si People's Church svou jedinečnost a důležité místo mezi liberálními náboženskými sbory udrží i nadále.